Ahoj Rozíku, to jsme to dneska ale pěkně vymňoukli, že? Dali jsme tomu ale pěkně na frak. Jen co je pravda, myslím, že náš trenér Bártík se na nás musí ale pěkně zlobit. Ale já jsem tam měl jednu moc pěknou příležitost, takzvanou tutovku. Ale ten úročnický uličník mě o míč připravil a celou akci tím zhatil. Dost mě to rozlobilo a rozesmutnilo. Ahoj kluci, jak se máte? Jdete na tu dnešní honskou oslavu? Má tam být nějaký alkohol a snad i děvčata? Alkohol? Děvčata? Jsi blázen? Zítra je trénink a trénink je trénink, bugy. To by bylo porušení disciplíny a životosprávy. A znáš trenéra Bártíka, tu už bych si nemusel zahrát. Se mnou rozhodně nepočítej, já nepůjdu. Bugy, se mnou také nepočítej, vždyť víš, že mám před svatbou. Myslím, že pojedu domů za Lenkou, dám si horkou lázeň, minerálku s jontovým nápojem a půjdu si lehnout. Bez tak neusnu. Bude se mi v hlavě promítat dnešní pokažený zápas.